Martine, já tě tady vítám na soustředění v Darovanském dvoře. Máme tady pro tebe připravený pár otázek, takový malý interview. První otázka se týká tohoto areálu. Jak se ti tady líbí? Jo, je to tady dobrý. A co se ti tu nejvíc líbí? To hřiště asi. Hřiště fotbalový nebo golfový? To je fotbalový. Fotbalový, dobře. Další otázka se týká fotbalu. Jaký je tvůj fotbalový vzor? Arjen Robben. Arjen Robben. A proč zrovna Arjen Robben? Protože s míčem je hrozně rychlej a má vedení u špičky. Já nevím, jak to mám popsat. Dobře, takže to je tvůj vzor a podle něj by si chtěl se snažíš trénovat. Jo, no. Dobře. Další otázka se týká trénování. V jakém počasí nejraději trénuješ? Když malinko poprchává. Takže když je tráva taková vlhká, je to rychlejší a vzduch je takovej svěží. Dobře, teď jsme na soustředění, což je taková předvzest nové sezóny. Na co se těšíš v nové sezóně? Na zahraniční turnaje. Na jaký turnaj? Máš už nějaký vytipovaný, kam se třeba pojede? No, do Německa prej. Do Německa prej, že tam by ses rád podíval. Tak snad se to podaří, že tam vyrazíš taky. No. Další otázka se týká tady kluků na soustředění, s kým si tu nejvíc rozumíš? S Honzou, s Tomášem, to je asi všecko. S Honzou a Tomášem? No, tak nejvíc. Jasně. Další otázka se týká fotbalového postu. Na kterém postu nejraději hraješ? Asi ta obrana. Obrana. A proč obrana? Nevím, nejlíp se mi tam hraje prostě. Takže do útoku ti to moc netáhne, nebo máš radši z té obrany hrát to hřiště před sebou? To mám radši z té obrany hřiště to před sebou a to rozehrávat ty míče. Takže rád rozehráváš míče. Otázka je. Dobře, teďka je jiného sportu. Jaký je tvůj další oblíbený sport po fotbale? Karate. To je docela dost odlišný od fotbalu. Co tě tam na tom karate tak nejvíc baví? Že se hodně protahujeme. Takže jsi hodně teď ohebnej a to je asi pro tebe. Jo. Asi jo, nebo určitě? Nevím, ale táta říká, že jo. Je táta, a ty si to nemyslíš? Jo, myslím. Takže hlavně, že toto protahování ti prostě tam nevíc baví. A už tam dosáhl nějakého úspěchu v tom karate? A jakýho? Dostal jsem se na mistrovství Evropy. A jak jsi tam skončil? No, špatně. Co je špatné umístění na mistrovství Evropy? Že jsem hned v prvním kole vypadl. Ale já si myslím, že už i úspěch na mistrovství Evropy, že jsi tam jenom dostal, si myslím, že je dost pěkný, ne? Asi jo. Tak Martine, já ti tady děkuji, že jsi navštívil naše studium mikrofonem za fotbalem. Přejeme ti hodně štěstí do nové sezony, hodně gólů, úspěchů i v tom karate, aby si dospěl k nějakému hezkému úspěchu a těšíme se na tebe někdy na viděnou. Tak se mi hezky. Ahoj.